Flowbox je opravdu pro mě takový nejspolehlivější partner v dohledu. Do Flowboxu se dívám na horách, na chalupě, večer z domova, dá se říct kdekoliv. My se Flowboxem sledujeme jednotlivá zařízení, například třeba lakovnu, ovládáme různé spotřebiče od vzduchotechniky, ventilace, osvětlení. Flowbox byl schopný efektivně řídit zbytková tepla ze strojů, využíval topení až vysloveně krajní možnost a díky tomu víceméně jsme dosáhli spotřeby jako 2-3 rodinné domy. Flowbox my využíváme naplno a každá ta část je pro nás asi tak stejně důležitá. Naše firma Baumruck & Baumruck je společnost zabývající se strojní výrobou. Sídlíme v Chrástu u Plzně a specializujeme se na výrobu rozličných mechanických komponentů, například pro zdravotnictví, kde vyrábíme různé komponenty pro operační stoly, dále vyrábíme komponenty pro stavební stroje, výrobní stroje, drážní techniku. Náš záběr je opravdu velice široký a tomu odpovídá i naše strojní vybavení. Zhruba každé 3 roky stavíme novou halu, zatímco každoročně instalujeme nové technologie, různě stěhujeme, měníme layout. Největšími spotřebiči jsou potom ty přidružené technologie, jako například odsávání, komprezory, kde opravdu máte 50 kW motor, který běží prostě, dá se říct, celý den. A co se týče plynu, tak tam největší spotřebič je naše lakovna, kde umístěno několik velkých plynových hořáků. Dohromady ta lakovna má spotřebu přes 600 kW energie. Topení v současné době představuje 1/4 nákladů na spotřebu plynu. Tam se snažíme hledat úspory a různě hospodařit se zbytkovým teplem z výrobních strojů, čemuž nám také dopomáhá systém Flowbox. S digitalizací našeho provozu, co se týče energetického managementu, jsme začali v roce 2013 a podnětem proto byla výstavba naší hlavní výrobní haly. Potřebovali jsme nějaký systém, který nám sjednotí kompletní regulaci celé firmy, protože přece jenom stále jsme menší rodinná firma. Flowbox měl sloužit pro ulehčení vlastně dohledu nad chodem toho areálu. My se Flowboxem sledujeme i jednotlivá zařízení, jakoby například třeba lakovnu, kde sleduje, kdy běží jaký hořák, kdy běží jaká ventilace a víceméně prostě opravdu sledujeme chod a produktivitu celé té lakovny. A další věc toho Flowboxu je vlastně to řízení, kdy opravdu ovládáme různé spotřebiče od vzduchotechniky, ventilace, osvětlení, zároveň energetický management. Opravdu prostě ten Flowbox my využíváme naplno a každá ta část je pro nás asi tak stejně důležitá. Jedna z dalších výhod Flowboxu je v rámci té univerzálnosti, že je možnost napojit ho na různé spotřebiče, tak stejným způsobem se dá napojit přes různá rozhraní i na jednotlivé výrobní technologie, takže není problém sledovat chod jednotlivých strojů, sledovat produktivitu. Samozřejmě těch dílčích úspor je tam prostě strašně moc. Hlavně se nám vlastně nestává, že by nám někde nějaký spotřebič třeba běžel bez dozoru. Sledujeme tím třeba i různé nežádoucí stavy. Například máme směšovací stanici na svařovací plyny, kde je 3komponentní svařovací plyn. V případě, kdyby ta směs se špatně smíchala, třeba na noční směně, může to vést prostě k velkým nákladům prostě na zmetky, na nějakou nekvalitu a to víceméně všechno tohle sleduje dneska Flowbox. Automaticky prostě, když k tomu stavu dojde, dostaneme hlášení, víme přesně od kdy do kdy třeba k tomu stavu došlo, hned to řešíme. Jo? Takže samozřejmě těžko se dneska zpětně jakoby hodnotí, kolik jsme uspořili tím, že jsme třeba zamezili tomu, že z té 2 směny třeba nesvařovali pracovníci prostě s nekvalitním nebo s nevhodným svařovacím plynem. Do Flowboxu přistupuju buď přes internetový prohlížeč, nebo přes mobilní zařízení, nebo přes počítač a stejně tak jako já ho využívají naše údržba i kolegové ve výrobě a víceméně nikdo nepotřeboval žádné školení. Je to naprosto intuitivní systém, naprosto uživatelsky přívětivý. V současné době využíváme ve Flowboxu, dá se říct, všechny možné funkcionality asi rovnoměrně. Nemůžete provoz regulovat nebo řídit bez toho, aniž byste ji mohl měřit. Systém Flowbox je samozřejmě připravený pro nástup obnovitelných zdrojů. V ní instalujeme novou fotovoltaickou elektrárnu o výkonu 650 kW. K tomu máme objednáno bateriové úložiště o kapacitě 600 kWh. Systém Flowbox bude všechny tyto zdroje integrovat a zároveň řídit. Naše představa je, že budeme energii vyrobenou z fotovoltaiky různě distribuovat po areálu v závislosti například na předpovědi počasí.
Flowbox bude například dopoledne využívat elektrickou energii na vytápění lakovny s předpokladem, že odpoledne dobije baterii. Zároveň bude sledovat vývoj spotových cen na burze a podle toho bude opět řídit, jestli se baterie má v noci nabíjet nebo jestli budeme brát levnou energii ze sítě s tím, že baterii nebo kapacitu baterie si ponecháme na ranní špičku v době, kdy ještě nesvítí sluníčko, ale je vysoká spotřeba. Na začátku samozřejmě je to nějaké pořízení nového systému, ale časem tím, jak ten systém se dá velice dobře škálovat, při dopojování dalších a dalších hal nebo do dalších technologií už nemusíte nic nového pořizovat, nebo víceméně pořizujeme ty periferie, ale samotný systém už vám zůstává. Ty úspory z rozsahu tam časem vznikají. Doba návratnosti v našem by měla být kolem roka až půl. V případě novostavby, kdy stejně člověk musí pořídit možná několik desítek samostatných regulací, tak by se mohl Flowbox víceméně zaplatit už v rámci prostě té instalace, kde opravdu pořídíte jeden systém, který ovládá vše. Flowbox. Into the future of energy efficiency.